nejsledovanější momenty u soudu všech dob. Ano, slyšte správně, v dnešním videu se podívám na tady to video. Mimochodem ještě před videem originální videa jsou vždycky dole v popisu, některý jsou v angličtině, některý jsou i v češtině, takže si je můžete pustit bez mých keců. Nicméně my už pojďme na to. Toto je Jeremy Christian, který byl shledán vinným z vraždy 2 lidí v Portlandu ve státě Oregon. Christian se nacházel v nacpaném vlaku, když náhle propukl v rasistický pokřik na adresu 2 mladých žen. Můžete vidět kolem jdoucí, kteří se Christiana snažili zastavit. Bohužel se situace vyhrotila a Christian pobodal a zabil 2 muže a 3. Co? Já jsem v šoku, co to je za dementy na tom světě. Nebo jako takhle, já vím, že na světě jsou idioti, ale to je šílený. To bych vůbec nedokázal představit, že z něčeho takového vznikne vražda 2 lidí. Ho vážně zranil. Můžete vidět, jak Christian z místa činu utekl. Cestující vlaku ho pronásledovali a byl zatčen asi kilometr daleko. Během zatýkání můžete vidět Christiana na zadním sedadle hlídkového vozu. Jsem šťastná jako svině. Doufám, že ta svině nepřežije. Christian byl později shledán vinným ze 2 vražd a pokusu o vraždu. Nyní při vynášení rozsudku jedna z obětí přednáší prohlášení oběti a právě zde Christian vybuchne. Jeremy Christovi. Tvoje máma tě měla spolknout. Je tě škoda a až umřeš, půjdeš do pekla. Doufám, že schniješ. Ty tu nejsi starostka svině. Ty tu nejsi starostka svině. Uvidíme se. No, prostě ve zkratce moc toho neřekl a většinu toho, co řekl, tak byla vypípaná, ale ve zkratce říká, že je lhářka, že není žádná starostka. A nemá říkat, Ještě tady něco říkala o Georgeovi Floydovi, jsem viděl. No, to je šílený, kámo. Jakože rasismus je reálně horší, než si myslíte, podle mě. Když najdete takhle idioty prostě. Poté, co je Christian vyveden ze soudní síně, ho soudce odsoudil ke 2 po sobě jdoucím doživotním trestu a více než 25 letům za další odsouzení. Díky bohu. Tohle je Daniel Villegas. Ve vězení strávil 18 let za dvojnásobnou vraždu, kterou nikdy nespáchal. V texaském El Pasu byl Villegas zatčen v 16 letech. Ty vole, chudák kde mu týpek. detektiv z El Pasa údajně vyhrožoval bitím a trestem smrti, pokud se nepřizná. A dospívající Villegas podepsal přiznání, které připravili detektivové. Několik hodin poté se pokusil své přiznání odvolat, ale to už bylo pozdě. Byl obviněn ze 2 vražd s následkem smrti. Vzhledem k tomu, že falešné přiznání bylo jediným důkazem, nebyla porota schopna se shodnout na rozsudku. Villegas byl znovu souzen a porota vynesla rozsudek o vině a byl mu udělen doživotní trest. Po 18 letech strávených ve vězení byl rozsudek zrušen a Villegas zůstal na svobodě, kde se oženil a založil rodinu. Nyní však probíhá 3. soudní proces. Prosím obžalovaného, aby se postavil. Jako takže oni ho mrskli do vězení od 16 let, takže bylo do 34 let za mřížema. Potom ho to znovu si projeli a řekli, že je nevinnej, jo, na základě těch všech věcí, co tady říkali. On si založil rodinu. Ale jako je ještě jedno soudní jednání, který má dokázat, nebo který má vlastně rozlousknout, jestli je vinnej, není vinnej, jestli byly důkazy, nebyly důkazy. A nebo to je jakoby nějaký odškodný, nebo co to je? V tuto chvíli se Villegas dozví, zda půjde domů se svou rodinou, nebo bude poslán zpět do vězení, aby si odpykal doživotní trest. Stát Texas versus Daniel Villegas. Formulář verdiktu B. My, porota, shledáváme obžalovaného Daniela Villegase nevinným z následujících trestných činů. Ty vole, jako, to je hrozný, kámo, vidět, jakože, jako takhle, já mám samozřejmě radost, když na to koukám, ale mě je úplně vnitřně nevolno, když vím, že týpek prostě už polovinu života má v prdeli, protože ono 20 let, no dobře, 18 let ve vězení je extrémně hodně. To je, kdybych já byl 18 let ve vězení, v tom věku, ve kterém jsem mi 25, tak bych jako neměl z toho života nic. Ono bude hrozně dlouho trvat, než prostě, když byste vylezli po 18 letech, tak vám trvá hrozně dlouho, než zapadnete zpátky do kolektivu, než si najdete kamarády. No bude to šílený, to bude úplně něco, co si nedokážete představit, jak to funguje. To je jako, já se ani nechci představit, jako radši upřímně. Ale tohle je jakože fakt je mi z toho nevolno, když to poslouchám 18 let prostě, to je hrozně dlouhá doba, fakt. Jako ono už 3 roky být zavřený na jednom místě je extrémně dlouhá doba, ale ty vole 18 let je prostě v hajzlu. Ještě když máme 16. To je všechno, to jsou nejlepší leta v prdeli. Villegas je nyní na svobodě. Zločinu již není pod žádnou podmínkou. Doufám, že mu to... Doufám, že mu dají peníze ty a očkodí Villegas údajně podal na město El Paso žalobu.
Ano. Jedná se o Austina Myerse a Timothyho Mosleyho. Oba byli odsouzeni za vraždu 18letého Justina Becka ve Waynesville ve státě Ohio. Oba muži, Myers a Mosley, se vydali do Beckova domu ve snaze vyloupit trezor, který patřil jeho otci. Během loupeže byl Beck uškrcen škrtícím drátem. Nápad uškrtit ho, tak by nevznikl žádný nepořádek, docela by se s tím snáze vypořádal. Justin se snažil bojovat, ale nepřepral nás. Justin Beck byl poté 21krát bodnut, dokud nezemřel. Justin se nás snažil zeptat proč. Prosil, abychom přestali a hodně nás prosil. U soudu Mosley svědčil proti Myersovi, aby dosáhl dohody o vině a trestu, kdy se přiznal a byl odsouzen na doživotí. Nakonec Myers vystupuje před porotou a žádá ji, aby ušetřila jeho život pro jeho rodinu v naději, že se vyhne trestu smrti. Pokud se rozhodnete pro mou smrt, způsobí to jen další bolest a utrpení jiné rodině. Ne pro mě. Mně to neublíží, nebudu nic cítit. Ublíží to dalším nevinným lidem. Nyní mluví otec Justina Bucka. Nebudu tu stát a říkat, jak moc tě nenávidím. To je bez debat. Chtěl bych jen doufat, že pokaždé, když v noci zavřete oči, uvidíte mého syna Dustina. Poté, co porota doporučila trest smrti, je to Myersova poslední šance, jak před soudcem prosit o život. Myslím, že se svým životem mohu udělat spoustu dobrých věcí, pokud mi dovolíte, abych si život ponechal. A soudce mu na to neskočí, vynese nejvyšší trest. Obžalovaný nechápe, jak je život vzácný. Proto se Austinu Gregorymu Myersovi za vraždu s přitěžujícími okolnostmi ukládá trest smrti. Nic než lehké přikývnutí. Ve věku pouhých 19 let se tak Myers stal nejmladším člověkem z Ohia, který byl odsouzen k trestu smrti. V 19 letech, ty vole, takhle domrat, že jo, ty lidi jsou idioti. Kvůli čemu? Kvůli 100 babkám, ty vole, z trezoru, ty vole, ubožáci. Týpek je tam prostě, on to ještě popisuje, že říkal nám, prosím, nechte mě, proč to děláte a tak, a týpci v tom pokračovali. Odpadní lidi, odpadní. V současné době čeká na popravu v nápravném zařízení v Chillicothe. Bylo tím zničeno tolik životů a bylo to jen tak pro nic za nic. Vždyť v trezoru nebyly žádné peníze, nic tam nebylo. Udělali to v podstatě pro nic. Idioti. Jedná se o Michaela Swansona, kterému bylo 17 let, když se během 1 hodiny vydal zabít 2 návštěvníky čerpací stanice v Iově. Kde jste střílel? Přímo na tělo? Jo, do obličeje. Do obličeje? Dobře. Proč do obličeje? Kdybych chtěl střílet jen proto, abych ji zranil, proč bych na ní vůbec střílel? Swanson vešel na čerpací stanici v Elganu ve státě Iowa v lyžařské masce a s pistolí v ruce a požadoval po 47leté Vicky Bowman Hallové peníze a cigarety. Přestože Swanson požadavek bez váhání splnila, přesto ji zastřelil. O hodinu později v Humboldtu ve státě Iowa Swanson zopakoval stejný čin na jiné čerpací stanici, tentokrát zabil Sheilu Myersovou. Byl zatčen 100 kilometrů od místa střelby, když úřady identifikovaly jeho vozidlo. Vzhledem k tomu, že obě oběti následovaly jeho žádost, ale přesto byly zabity, naznačovalo to, že Swansonovým hlavním cílem byla vražda. Jak jste se cítil, když jste stiskl spoušť? Někteří lidé říkají, že je to silný pocit, nebo že je to něco jako vzrušení, nebo co jste cítil, když jste stiskl spoušť? Cítil jsem se silný. Jo. Což fakt hrdina, kámo. Jakože má k tomu vůbec smysl něco říkat, ty vole. Budeš prostě s pistolí mířit na ženský, ty vole, za účelem toho, aby si dostal $40 a cigarety. A i když to dají, tak prostě je zastřelíš, ty jsi fakt. Já už jsem jako o tady tom slyšel, takže je tady jenom jako ani neunavený, já nevím, jak to mám to popsat, takový jakoby smutný, beznadějný pocit, že tady ten člověk nikdy nepocítí prostě, já nevím, já nechci říkat spravedlnost, jo, protože očividně mu ty soudci dají trest, který mu náleží, ale jakoby myslím si, že kdyby ho někdo zavřel do prázdné místnosti s otcem těch žen, nebo s manželem těch žen, kterým ublížil, tak si myslím, že by to bylo daleko produktivnější. A potom ho tam někde nechat bez lékařské pomoci. Ale to je možná moc brutální, že jo, pardon. Jen prostě, víte co, sorry. Pardon, omlouvám se. Swanson byl obviněn ze 2 vražd 1. stupně a 2 vloupání. Na všechna obvinění týkající se Swansonových motivů odpověděl on sám. Poté jsem úmyslně, záměrně a s rozmyslem zastřelil prodavačku, čímž jsem jí způsobil smrt. A učinil jsem tak během několika sekund. Konkrétní úmysl ji zabít. Nyní, když jedna z dcer oběti přednáší prohlášení oběti, sedí Swanson zcela bez emocí. Jak jste mohl udělat to, co jste udělal mé matce a mé rodině? Chci vědět, jestli toho vůbec litujete. Litujete toho, co jste udělal?
Moje máma byla nejen naprosto 100% nevinná, ale byla to také bezbraná žena, když jste přišel s tou zbraní. Říkal si, že si to udělal kvůli cigaretám a penězům, aby tě nikdo nemohl identifikovat, ale podle mě je to lež. Udělal si to, jak si později uvedl v televizi, že to bylo proto, aby se cítil mocný. Když byl Swanson odsouzen, usmíval se a smál se. Chladnokrevná vražda. To je hrozný, to je fakt hrozný. Jakože fakt tohle je příšerný, kámo, tohle to vidět. Myslím si, že prostě tam sedí někde ta dcera té matky a vidí takovýho smrada malýho, vole, který se tam ještě usmívá, že ty vole, abych, jo, týpeček se cítí fakt mocnej ze zbraní, já bych mu fakt dal proti němu nějakého bojovníka, ty nebo nějakého sportovce, to by čuměl, ty vole, jak by byl rozštípaný. Chladnokrevná vražda, mladý muži. Jste nebezpečný. Jste nepředvídatelný. Vězení do konce života. Swanson dostal 2 doživotní tresty a po 4 letech trestu podřízl hrdlo jinému vězni. Jedná se o Bryce Rhodese, který je v současné době souzen za trojnásobnou vraždu v Louisville ve státě Kentucky. Rhodes údajně začal své vražedné řádění, když zastřelil nevinného muže, kterého si spletl s jinou osobou. Když Rhodes vraždu spáchal, byli v autě 2 bratři, 16letý a 14letý. Protože byli svědky činu, o několik týdnů později Rhodes zabil i tyto teenagery. Jste si s těmi dětmi vůbec blízcí? Jako v pohodě, hrajeme basketbal. Se spoustou lidí jsem v pohodě. Stýkal se s nimi pravidelně? Bylo to v pohodě. Jo, trávili jsme spolu čas různě, víš? Potřebuju právníka, jestli chceš pořád otravovat. Kvůli Rhodesovu nevyzpytatelnému chování, které začínalo tím, že lidem v soudní síni dával polibky, se už roky táhnou soudní procesy. Mezi nimiž byla i rodina obětí. A dále děláním gest rukama. Madam. Pane Rhodesi, usmíváte se. Nevím, proč se usmíváte, protože já nemůžu. Usmívat se není zločin. Doporučoval bych vám dělat to, co vám pomáhá, ne to, co vám ubližuje. Dobře, udělám, co chci. Pojďme na to. Rhodes musel jednou nosit masku proti plivání, protože na tohoto advokáta plivl. Pěkný laciný zásah, jsi zbabilec. Pěkný podvádění, zbabilec. Při dalším soudním jednání Rhodes vznáší podivná obvinění na adresu soudce. Nevím, jestli spolu máte nějaký sexuální vztah. Jste nějaký rasista? Který z nich to je? Nahrávka. Nebo se prostě mýlíte ve všem, na co jste podal návrh. Jste hloupý člen Ku Klux Klanu? To opravdu jste? Vzhledem k tomu, že se Rhodesovo chování u soudu vymklo kontrole a že vyhodil několik svých právníků, se soudní proces protáhl mnohem déle, než se očekávalo. Vzhledem k tomu, že stále probíhá, lze s jistotou říci, že Rhodes se v dohledné době na ulici nevrátí. Díky bohu, díky bohu. Já jenom když na tady lidi koukám, tak je mi fakt, jakože já mám hrozně takový divný pocit z takovýchhle lidí, protože jako třeba ten týpek, který se tam předtím usmíval, prostě to bylo fakt jako odporný, ty vole. Jedná se o Antonia Barba, který se svým nejlepším přítelem Nathanem Popem brutálně zavraždil svou prababičku, a to při pokusu o loupež v Sheboygan County ve Wisconsinu. Nastoupili jsme a pak jsem se podíval na Nata. Přikývl a pak jsem se poprvé rozmáchl. Dobře, a když říkáte, že jste se poprvé rozmáchl, bylo to ruční sekerou? Ano, pane. Chlapci, kterým oběma bylo v té době pouhých 13 let, měli v úmyslu se k prababičce připlížit a okrást ji. Když se však objevili v domě, byli spatřeni a pozváni dovnitř. Napadli ji sekerou a kladivem a nakonec ji nejméně 27krát udeřili, dokud nezemřela. Začal jsem mířit do obývacího pokoje. A když padala, udeřil jste ji znovu? Když padala, udeřil jsem ji ještě jednou. Neměl jste během tohoto incidentu někdy ruční sekeru? Hned potom ji vzal Nate a použil ji, tu stranu čepele. Říkal jste, že si sundal svetr. Myslíte ten svetr, který jste mu dal? Proč to udělal? Myslím, že protože překážel. Překážel čemu? Jeho máchání. Pak ukradli $155 v hotovosti a nějaké šperky, načež ukradli auto a nechali ho v místní bowlingové hale v naději, že zločin hodí na někoho jiného. Kámo, já nevím, kde se to v těch lidech bere. Ve 13 letech, ty vole. Já jsem ve 13 letech s babičkou chodil, abych jí viděl, abych jí pomohl, ty vole. Abych si s ní popovídal o škole, o životě, protože jsem ji nevídal často. V životě, jako takhle, já měl hrozně super babičku, to musím ty fakt říct. A bohužel už mezi námi není. Je to delší doba, jo, ale moje babička mi vždycky jakoby pomáhala se vším. A představa, že bych, já jakoby takhle, ona měla podle mě jako hodně peněz, nebo z mýho vnímání na tu dobu měla asi dost peněz. Dokonce vím, že mi chtěla koupit
koupit počítač, dal mi kreditní kartu, ať si koupím nějaký na střední školu, protože jsem šel na ITčko a to mi to rodiče zatrhli. Ale ta představa, že bych u ní někdy škemral o nějaký peníze, nebo ty vole jí prosil, nebo jí něco ukradl, nebo ty vole, já nevím co, jo, všechno. Kdybych třeba, nebo že bych vůbec jako přemýšlel o něčem takovým, to se řízem dá. Já jsem zkouším pro pití, protože nějak z tohohle případu ty vole, vydržte. Já jsem si nevzal do pití. Tak pití už doma nemám bohužel, takže jdeme dál. O několik dní později byli oba chlapci zatčeni. Nyní u soudu vypovídá Barbo. Chtěli jsme se jí pokusit zastrašit, abychom získali peníze a pak v případě potřeby použít sílu. A když říkáte, že v případě potřeby použijete sílu, diskutovali jste o tom, jaký druh síly byste mohli použít? Útok, myslím zabití. Barbo se v rámci dohody o vině a trestu přiznal k prvnímu souhlasu s úmyslným zabitím, kde byl odsouzen na doživotí s možností podmínečného propuštění za 36 let, kdyby mu bylo 50 let. V závěrečné řeči musel jeho právník dokončit své myšlenky. Vím, že své emoce moc neprojevuji. Já sám nevím proč, ale to neznamená, že je neprojevuji. Někomu jsem vzal matku, babičku, sestru, přítele, i když jsem na to neměl právo. Počkej, to nebyla, já myslím, že to byla jeho babička. Já to je jeho babička, ne? Nebo jsem to pochopil špatně? Jeho kamarád byl také odsouzen na doživotí, ale s možností podmínečného propuštění, až mu bude 45 let. Jedná se o Christophera McNaba, který čelí obvinění z vraždy svého dvoutýdenního dítěte v Covingtonu ve státě Georgia. Poté, co matka dítěte nahlásila policii jeho zmizení, místní orgány činné v trestním řízení okamžitě zahájily pátrání. Později v noci byl McNab viděn před televizními kamerami, jak prosí o navrácení svého dítěte. Chci své dítě zpátky. To je moje dítě. Chci své dítě, člověče. Druhý den bylo tělo dítěte nalezeno v nedalekém lese. Příčinou smrti byl úder tupým předmětem do hlavy, který byl později označen za vraždu. McNab byl zatčen a obviněn z vraždy vlastního dvoutýdenního dítěte. Poté, co byl shledán vinným, přecházíme k vynesení rozsudku. McNab se pak může nechat slyšet, že tvrdí, že je nevinný. Jsem nevinný, neudělal jsem to. Na tom jsem trval celou dobu. Nikdy bych to neudělal. To je vše, co musím říct. Nikdy bych to neudělal. Jsem nevinný. A teď soudce nechává McNaba, aby si nevědomky sám vybral trest. Tvrdíte, že jste nevinný, tak mi řekněte, jaký trest by měl dostat muž nebo žena, kteří to podle vás udělali. Jestli se někdy dozvíte, kdo to udělal, zaslouží si sedět pod zámkem. Dobře, takže by měli dostat maximální trest. Rozhodně. Dobře, za trestný čin vraždy ze zákeřného úmyslu vás odsuzují k doživotnímu trestu odnětí svobody bez možnosti podmínečného propuštění. Za navádění k úmrtí jiného člověka. Poté, co byl McNabovi vyměřen maximální trest, byl převezen do státní věznice Hay v Tryonu ve státě Georgia, kde si odpykává doživotní trest. Vole, to je fakt odporný, že tohle co uděláš. Vlastní dítě, dvoutýdenní. Jako kvůli čemu, jako. No, já to zase nechci ani vědět, prostě. Tyhle ty rodiče, ty vole novodobí, to je prostě... Jedná se o Susan Melonovou. Byla odsouzena na doživotí bez možnosti podmínečného propuštění na základě nepravdivé výpovědi. Cože? Bylo jí 42 let, když byla zatčena v Los Angeles v Kalifornii v McDonaldu, když vedla svou dceru pro Happy Meal. To však bylo naposledy, kdy své dítě na 7 let viděla, protože byla obviněna z vraždy bývalého přítele. Nyní jste zatčena za vraždu. Odsouzení Melonové bylo založeno pouze na informátorce, která tvrdila, že se jí Melonová k vraždě přiznala. Ve vězení strávila celkem 17 let, dokud se neprokázalo, že informátor je patologický lhář a nespolehlivý svědek. Ty vole. Tak to by, jako to je ale hrozný, ne, jakoby tohle je ale fakt příšerný. Jako ten člověk, jakože na základě výpovědi někoho jiného tě zavřou na 17 let, ty vole. To je úplně v hajzlu, ty tohle je fakt, to jsou fakt odporný případy tohleto. A nyní nastal okamžik, kdy byl Melonové případ konečně zrušen. Rozsudek je zrušen, odsouzení zrušeno a pokud jde o paní Melonovou, případ je zamítnut. Odslz v jednom okamžiku k radostnému skákání v dalším. Po propuštění vzala Melonová svou dceru do McDonaldu, aby jí předala dlouho očekávaný Happy Meal. Stát Kalifornie přiznal Melonové odškodnění ve výši $597,000 a údajně to je doslova Městská rada nic. Los Angeles souhlasila s vyplacením $12 milionů Susan Melonové.
Tak, to jí prostě, to jí nevrátí ty 17 let, prostě chudák, ty vole. V té době ještě ta její, to byla dcera? No prostě ještě v té době byla ta ta holčička, s kterou šla do toho mekáče dítě, a jako už dospěla prostě a už nikdy to nezažije. Doslova kvůli nějakému idiotovi, co se vymyslel. Už nikdy nezažije prostě dětství svýho dítěte, nebo no, ne, prostě 17 let, to je třeba čtvrtina života. Jsou ty nejlepší a nejproduktivnější léta. Jedná se o Nicka Jenkinse, který byl odsouzen za 4násobnou vraždu, když během 10 dnů zabíjel v Omaze ve státě Nebraska. V 15 letech byl Jenkins poslán do nápravného zařízení pro mladistvé a ve vězení si odpykal 10letý trest za krádež auta a napadení. Měsíc po propuštění Jenkins při loupežném přepadení zastřelil 2 osoby. O 8 dní později se jeho další obětí stal bývalý vězeň, se kterým se původně seznámil ve vězení. Ten byl zastřelen ve své vlastní garáži. 2 dny poté Jenkins zabil svou 4. oběť při krádeži auta. Jenkins byl zatčen pro nesouvisející obvinění, ale právě zde se policistům podařilo přiřadit Jenkinsovi munici použitou při jedné z vražd. Víte, jak moc je skutečné, že jsem dostal Nicko Jenkinse? Víte, jak je to skutečné, že? Mám Nicko Jenkinse. Mám tě. Ty, co tím myslíš, že jsi mě dostal? Našel jsem vaši DNA na místě vraždy. Mám vaši DNA v autě. Mám zbraň. Mám Nicko Jenkinse. Jenkins se přiznal ke 4 vraždám 1. stupně. Vzdal se také práva na soudní proces s porotou, což znamená, že o jeho vině či nevině rozhodne 3členný senát. Každá z těchto vražd byla promyšleným a plánovaným činem. Oběti byly předem vybrány a vraždy byly cílené. Poté, co je Jenkins shledán vinným ze všech 4 vražd, sedí v klidu s malou náladou a nyní přichází jeho rozsudek. Proto tento senát konstatuje, že trest smrti je vhodný. Měl by být a je tímto obžalovanému za každou ze 4 vražd uložen. Když je Jenkins odsouzen k trestu smrti, zdá se, že je zcela bez sebe. V současné době je uvězněn ve státní věznici v Nebrasce a čeká na rozsudek smrti. Jedná se o Ryana Stonea, muže z Colorada, který se vydal na zločineckou dráhu, jež se rozprostírala v 5 okresech a byla živě přenášena vrtulníkem jedné zpravodajské stanice. Stone byl odsouzen za krádež 3 vozidel, včetně jednoho, v němž bylo 4leté dítě. Úřady uvedly, že když Stone ujížděl, vedl policii k honičce rychlostí přes 170 km za hodinu. Když si to přetočíme, sotva uvidíte, jak vozidlo, které Stone řídil, nabouralo do policisty koloradské státní hlídky, když se snažil hrát si na stopaře. Ten skončil s vážnými zraněními. Vidíte, jak Stone vytáhl další oběť z jejich vozidla a ujel. Míří přímo do rušné křižovatky. A nyní se pronásleduje pěšky. Seběhne ze silnice na parkoviště a vběhne mezi 2 budovy. Když uklouzne na ledu, ztratí bundu. Policisté se k němu blíží a on se nakonec vzdává. Stone je nyní v okresním vězení, ale domnívá se, že by měl dostat zaplaceno za svou internetovou slávu, zatímco se chlubí svým přátelům vysokorychlostní honičkou. Hej, věděli jste, že jsem se dostal do zpráv ve Velké Británii a Austrálii? Cože jo, dostávám zaplaceno od YouTube. To je fakt debil, ty vole. Jako on si vůbec neuvědomuje, co udělal a kolik lidí tam mohlo, já nevím, jestli někoho mohlo připravit o život, ale kolika lidem mohlo ublížit. On si vůbec neuvědomuje žádný ze svých činů. Nic. Týpek je úplně vygumovaný. Takže Channel 7 News, myslím, bude ten, kdo za to dostane zaplaceno. Tak já se obrátím na Channel 7 News. Chci dostat zaplaceno. Vy dostáváte zaplaceno za použití mého jména a mých videozáznamů. Během příležitosti promluvit k soudu o nahrávkách ve vězení Stone obvinuje z emočního stresu a užívání drog. Poté nás čeká soud. Je to 1,5 týdne trvající soud. Extrémně stresující. Jeden z telefonátů o tom. Vypadalo, že se chlubím. O tom, že jsem se dostal do mezinárodních zpráv. O tomhle, o tamtom a o tom druhém. To buy low. Během 1. týdne po zatčení. Ještě jsem se dostával z drog. Stone byl odsouzen za 18 obvinění, včetně pokusu o zabití, zneužití dítěte a napadení. Já jsem si ale reálně říkal, jestli náhodou na něčem nejede, protože jakoby nebo neuvědomovat si závažnost svých zločinů, jakoby, který tady spáchal, je až jako šílená, že vůbec jako si nic neuvědomuje a ještě s ním jako chlubí. Soudce ho pak odsoudil ke 160 letům vězení. Tohle je Tanner Jacobson a po jeho pravici je Cody Howard a jsou v Chehalisu ve státě Washington. Oba jsou oblečeni ve vězeňských uniformách a spoutáni, když se objevují ve 3. patře soudní budovy okresu Lewis. Jacobson je obviněn z bezohledné jízdy a řízení s pozastaveným řidičským průkazem.
Howard je obviněn z vloupání 2. stupně, obchodování s kradeným majetkem 1. stupně, řízení 3. stupně s pozastaveným řidičským oprávněním a ze 2 zatykačů za nedostavení se k soudu. Přímo zde je soudce R.V. Buzzard. Zdá se, že v místnosti nejsou žádní zástupci. Pak se Howard a Jacobson rozhodnou udělat něco nečekaného a dají se na útěk. Nejdřív jde Howard, pak Jacobson. Zdá se, že tento přihlížející jde téměř za uprchlíky, ale je zadržen. Soudce Buzzard neváhá. Je vidět, jak ze sebe strhává plášť a vydává se za oběma muži. Právě se dostali ze soudní síně, ale stále mají pouta a sandály. Teď jsou na schodišti ve 3. patře. Soudce Buzzard se blíží. Zbývá mu už jen 1 patro a to bude uzavřené. Poté, co se Jacobson rychle rozhlédne, vyjde ze dveří a zmizí. Ale pro Howarda to není tak snadné. Soudce Buzzard ho dohnal a zajal. Jacobsona později sebrali o pár bloků dál. Dostanu se asi 4 bloky a pak se zastavím, jako bych se zastavil sám od sebe. Říkám si, co teď dělám, co dělám, co jsem to právě udělal. Musím s tím teď jít, nic nemůžu zastavit, právě tady nic jsem nemohl udělat. Teď jsem v háji, seděli jsme tam spolu na lavičkách a on na to, že uteču, že to byl jen zlomek vteřiny jako rozhodnutí, ani nevím, proč jsem to udělal, že kdybych neutekl, tak už bych byl na svobodě. No, to není vtipný, to je spíš smutný, že takovýhle lidi potom můžou ty vole mít dítě. Týpci, kteří se rozhodujou, že no nic, to je prostě bizár, ty vole. Vemte si, že jeden z nich mohl dostat jakoby, já i nevím, co mohl dostat jakoby. Podle mě třeba podmínku, nebo možná pár malých let ve vězení, možná dokonce ani to ne, já nevím, jak to funguje v Americe, když řídíte s pozastaveným řidičákem, ale vím, že v Česku, protože jsem přes nějaký známý slyšel o někom, kdo řídil s pozastaveným řidičákem, tak jsem dostal jen podmínku nebo tak něco, nebo nic jako, že by nikam nešel, prostě chápete, takže tak, ale tím nikoho nechci nabádat, jo, no jako je to špatný a neměli byste určitě tohle se brát v potaz. Prostě když máte zákaz, tak máte zákaz a neměli byste řídit. Oba byli obviněni z útěku 2. stupně. Jacobson byl údajně odsouzen na 1 rok a 1 den a Howard na něco málo přes 3 roky za mřížemi. Jedná se o Kimberly Kessar, která byla obviněna z vraždy své spolupracovnice v okrese Nassau na Floridě. Jordan Beard je bratranec Jolene Cummingsové. Kesarová pracovala v kadeřnickém salonu Tangles pod falešným jménem. Údajně byla 25 let na útěku a byla hledána v několika státech. Podařilo se jí najít, dokud nůžkami brutálně nezavraždila svou spolupracovnici a údajně se nezbavila jejího těla. Toto je Kessar poté, co byla zatčena a čeká na soud. Jsme stejně stlumení, takže si můžu říkat, co chci. Dobře. A takhle to vypadalo, když jsem na ní ve vězení dohlížel. A začala vyndávat výkaly z polystyrenových tácků v zadní části cely a rozmazávat si je po stěnách. Začala házet výkaly na Smithe a Millera a na mě. Nyní u soudu musela jít kvůli svým výbuchům do oddělené místnosti. Já jsem je odmítla. Odmítla jsem je. Odmítám je. Jako mého veřejného obhájce jmenovali bratrance Jolene Cummingsové. Cože? Nechcete, aby se to veřejnost dozvěděla? A neustále uváděla nepravdivá tvrzení o svém bývalém veřejném obhájci. Jordan Beard je bratranec Jolene Cummingsové. Bratranec Jolene Cummingsové. Později byla shledána vinou z vraždy 1. stupně a odsouzena na doživotí nepodmíněně. Jedná se o Dontu Wrighta, který ve svých 17 letech zastřelil studenta střední školy Pioneer High School v Ann Arboru ve státě Michigan. Wright a 2 další lidé přepadli a napadli 18letého studenta ve snaze ho okrást. Když se bránil, byl střelen do hlavy a jeho tělo zůstalo ležet na cestě, dokud ho nenašel pracovník údržby. Chlapci byli brzy poté dopadeni a zatčeni. Právě zde měl Wright absolvovat předběžné slyšení, ale místo toho se výměnou za dohodu o vině a trestu k činu přiznal. Skutečně jste okradl Jordana Cleava? Ano. A použil jste zbraň, abyste mu nahnal strach, abyste se zmocnil jeho majetku? Ano. A co jste v důsledku této ozbrojené loupeže udělal se zbraní a s panem Jordanem Cleavem? Zastřelil jsem ho. Kde jste ho zastřelil? Nahoře, kde jsem byl. A zabil jste ho tím výstřelem? Ano. Rodina oběti nyní při vynesení rozsudku přednese prohlášení oběti. Vaše ctihodnosti, jmenuji se Courtney Clayová a jsem Karenina sestřenice. Požádala mě, abych to přečetla jejím jménem. Ztratila jsem své jediné dítě, svého syna, své dítě, svého přítele. A
co víc, ztratila jsem smích a lásku. Už nemám naději, že budu mít vnoučata. Ztratil jsem radost ze svátků a narozenin i z každodenního života. Proč ten týpek doslova sedí a jako týpek si vůbec neuvědomuje, že čtou něco, co udělal? Ale jako já nevím, jak bych reagoval. Mě zajímalo, jak bych reagoval já, ale já bych si uvědomil, že jsem si tady s tou blbostí, kterou jsem někomu ublížil, spackal život nejenom sobě, jakoby, jo, ale někomu ještě jinému. A že tohle už nikdy nemůžeš říct zpátky, že to není jakoby, že se probudíš ze snu, ale to je prostě nová realita. A je to děsivý. Jakože já vám říkám, že to, kde on teď tady sedí takhle, tam bych se v životě nechtěl ocitnout. Je to jako děsivý, tohle je jakoby, já si to rád pouštím, protože na jednu stranu se potom vždycky distancuju od čehokoliv špatného, přísahám. Nikdy nebude dost dobrá odpověď na to, proč si zastřelil mého syna. Je vidět, jak se Wright usmívá a zdánlivě neprojevuje žádné výčitky svědomí. Vaše činy vás přivedly do vězeňské cely, ale také vytvořili prázdnou celu, ve které žijí každý den. Zatímco vy stále můžete doufat, že budete jednoho dne propuštěn, já svému peklu nikdy neuniknu. Ty jsi stále naživu, ale Jordan nemá žádnou budoucnost. A nyní je řada na Wrightovi, aby se za své činy obrátil na soud. Chci vám všem jen říct, že se brzy vrátím domů. R.I. Keon, miluju svou rodinu. A teď soudce hrozí, že dohodu o přiznání viny zamítne. Sledovat tě, jak tam sedíš, usmíváš se, směješ a kroutíš hlavou, jako by o nic nešlo. Jsem ve velkém pokušení prostě říct, že tuhle dohodu o trestu nepřijmu. Půjdeme k soudu. A pokud budete usvědčen z trestného činu vraždy, půjdete do vězení na zbytek života. To znamená, že tam zemřete. To je to, co jsem v pokušení udělat. Po hodinové přestávce se soudce a státní zástupce nakonec rozhodli přijmout dohodu o přiznání viny. V současné době mu hrozí trest odnětí svobody v délce 25 až 52 let. Jedná se o Seta Welche a Tatianu Fusariovou, věřící zemědělský pár, žijící v Cedar Springs ve státě Michigan. Jsou obviněni z vraždy své 10měsíční holčičky Mary Welchové. Policii údajně řekli, že si všimli, že dítě je vyhublé a má podváhu, ale nevyhledali lékařskou pomoc kvůli svému náboženskému přesvědčení a nedůvěře v medicínu a vládu. Toto je telefonát otce na tísňovou linku 911, když údajně našel své dítě mrtvé. Jako pokud prostě nevěříš v léčbu a v nemocnice, tady si věci, nedělej si dítě, protože pokud něco mu bude, tak ty budeš rozhodovat o jeho životě a očividně rozhodnutí nebudou úplně nejlepší. Takhle bych to uzavřel. To je hrozný, ty vole. Kdy jste dítě našli? Je to asi hodina a půl. Já čekal jsem. Nejdřív jsem zavolal svému právníkovi, abych se zeptal. No, tak kámo, jako tohle to teda vůbec nevypadá jako, že bys něčeho litoval. Ty první, co uděláš, tak zavoláš prostě právníkovi. Nebo, já nevím, jestli to vnímám špatně, ale ty přijdeš domů, uvidíš svou mrtvou dceru, 10měsíční a zavoláš právníkovi. Něco mi na tom, jako, nevím proč, ale mám takovou divnou pachuť, že tyhle si dva že jako jediný, co je zajímá, je, aby náhodou nedostal nějaký vysoký trest, nebo co mají dělat. Víte, co mám dělat dál? Našel jste dítě před hodinou a půl? Ano, a nejdřív jste zavolal svému právníkovi, je to tak? Ano. Kdy jste byl naposledy v kontaktu s dítětem? A včera večer. Asi včera, ano, včera odpoledne kolem 3:00 odpoledne a víte, ona šla spát a víte... To bylo to. Takže jste ji uložil do postele včera ve 3 odpoledne. Ano, a pak dneska ráno kolem 10 jsem byl za ní. Říkáte, že je normální, že vaše děti spí od 15 do 10 Víte, obvykle kolem 9, půl 10, ano. A říkala jste, že když jste ji našla, už byla považována za mrtvou, že? Ano. A tehdy jste se poradil s právníkem? Ano. Myslíte si, že jí už nebylo pomoci? Ano. Brzy poté pitva odhalila, že příčinou smrti byla podvýživa a dehydratace v důsledku zanedbání péče ze strany dospělých pečovatelů. A to je okamžik, kdy si uvědomili, že stráví zbytek života za mřížemi. Dobře jim tak. Že jste oba obviněni z něčeho, čemu se říká vražda. Přičemž při spáchání nebo pokusu o spáchání týrání dítěte 1. stupně tvrdí, že jste zavraždili jistou Mary Welchovou. Kámo, proč neodezdělá? Viděli jste, jak klepal tou držkou, ty vole? Týpek co? První, co udělá, když vidí, najde si dítě v bezvědomí, tak 1,5 hodiny přemýšlí, co bude dělat, a potom zdala právníkovi, aby náhodou nedostal vysoký trest. Doufám, že tam schníješ v tom vězení. To je obvinění, které se nazývá trestný čin vraždy.
Jedná se o lehkou nepodmíněnou vraždu. Vyžaduje odběr vzorku DNA při zatčení, což je často něco jako vatový tampon na vnitřní straně tváře. Druhý trestný čin, z něhož jste oba obviněni, se nazývá týrání dítěte prvního stupně, kde se tvrdí, že jste dítěti vědomě nebo úmyslně způsobili vážnou fyzickou újmu. Mluvíme o téhle Mary Welchové. Jako, jak může jeden takhle mít otevřenou držku, že vole, a druhá může brečet, doslova to udělali, já nevím, na co si hrajou teď ty dva kreténi, ty vole. Jako fakt, já nesnáším, když někdo prostě ublíží dítěti. A tyhle si dva dementi prostě individua, ty vole, posraný, tak prostě doslova věděli, co dělají. A pokud nevěděli, co dělají, tak byli tak tupí, že by si v žádném případě neměli dělat děcko, vole. Protože ti dva se nedokázali postarat ani o sebe, natož o děcko prostě, ty vole. Jedná se o trestný čin. Možný trest odnětí svobody až na doživotí. Ano, správně. Nebo jakýkoliv trest v délce kratší než doživotí. Tohle je Damon Kemp. Je obviněn z dvojnásobné vraždy svých spolubydlících v Daytona Beach na Floridě. Policie byla přivolána k vyšetřování vloupání do bytového komplexu. A právě zde se Kemp k vraždám údajně přiznal. Původně bydlel se svými 2 spolubydlícími, když obě osoby v bytě několikrát střelil. Během slyšení o propuštění Kempa na kauci ho nyní k soudu přivezli na invalidním vozíku. Bože. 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 Co to je za debila, tyhle, taky prostě. Kámo, jakože já když na tady lidi koukám, tak jsem tak strašně motivovaný, abych nedopadl jako taky tak kriplové, že to ani nejde popsat. Bože. Soudce se snaží upoutat Kempovu pozornost, ale je zcela ignorován. Pane Kempe, přestaňte. Demone Kempe, povedu vaše první vystoupení. Pro rodinu oběti to bylo tak těžké, že musela odejít. Kemp je v současné době ve vězení okresu Volusia a čeká na soud. Toto je Eric Kelly, který byl odsouzen na doživotí za loupež a vraždu, kterou nespáchal v okrese Passaic v New Jersey. Kelly mu bylo 28 let, když byl vzat do vazby poté, co byl zabit muž pracující ve videopůjčovně. Kelly utrpěl tragické poranění mozku, kvůli kterému trpěl kognitivní poruchou a měl problémy se zpracováním informací od detektivů a k činu se údajně přiznal, i když ho nespáchal. Přestože neexistovaly žádné fyzické důkazy, byl odsouzen a poslán do vězení. Až po 24 letech byl případ znovu otevřen a zásadní pokroky v testech DNA prokázaly, že Kelly na místě činu nebyl. S ohledem na výše uvedené důvody se proto návrhu na nový proces vyhovuje. Novému procesu bylo vyhověno a Kelly je nyní poprvé po téměř čtvrtstoletí mimo vězení, stále však s obavou, že by se mohl vrátit. Můj právní tým. Chci jim poděkovat. Chci poděkovat své rodině. Chci se jen vrátit k tomu, abych mohl skutečně žít. Prokuratura později překvapivě stáhla všechna obvinění, která proti němu byla vznesena. Kelly údajně obdržel státní odškodnění ve výši $1 milion. $1 milion za 24 let, jasně. To je tak denně tak 100 korun, no, paráda. Ty vole, jako, některých těch lidí je mi strašně líto, na druhou stranu některým bych tam přál, aby tam schnili ty vole v bolestech. Ne, to samozřejmě ne, určitě ne, pardon, to jsem neřekl, omlouvám se. Ale fakt jakoby ty vole, ty rodiče těch děcek, vole, a tady si kretéň, to je jako něco, ty vole, to jsem asi čekal. Tohle je všechno, originální videa máte dole v popisu, takže se nám můžete podívat sami na další videa, pokud by vás tady ten kanál zaujmul a já se vám loučím, s ním čau.